Jak je štíhlonka? A to ti Bárňa stíhá. Bárnu už je trošku unavený. To jsou mrňavá hala, ale uteče. Jo, je fakt ideální, jako on má no. Ježiš, ty máš slice. Bárně má chtěl ode mě. Garpíkovou pěnu. Ne, Do hlavy ne! Ale, stíhá to. správně, dej mlinko. On je čekal. A když se dívám na to Prima Zoom, tak tam jsou ty pořádně, jsou tam všakali, tak ona fakt není čumí